Ahoj, nebo servus, jmenuji se Loty. Chcete se dozvědět, co je to Oktoberfest, jak se připravují preclíky a co všechno můžete v Bavorsku zažít a vidět? Jestli ano, tak vás provedu na cestě po této krásné spolkové zemi, během které navštívíme různá města, přírodní krásy, poznáte místní kulturu a kromě toho se naučíte i pár německých slovíček a frází, které se vám jistě budou hodit. Hned tím prvním bude Das Bayern, německý název pro Bavorsko. Nejdříve si povíme pár základních informací. Bavorsko leží na jihu Německa a sousedí s Českou republikou na východě, s Rakouskem na jihovýchodě a se Švýcarskem přes Bodamské jezero na jihu. Zaujímá polohu 70 550 km² a žije v ní 13 milionů obyvatel, tedy 1/8 celého Německa. Státní znak vypadá následovně. Modrobílé barvy představují vodu a vzduch, zatímco lev symbolizuje moc a ochranu. Tyto prvky dohromady odrážejí bohatou historii a kulturu Bavorska. Hlavním městem je Mnichov, kam také zavítáme jako první. Nyní se nacházíme na náměstí Marienplatz v Mnichově, ale půjdeme ještě krůček zpátky a povíme si něco k historii samotného Bavorska. Na tomto území žili již dávno Keltové a Římané. Roku 768 se region stal součástí Franské říše, později Svaté říše římské a od té doby bojoval za svou nezávislost. Po pádu Svaté říše římské v 19. století vzniklo Bavorské království a byla vydána první ústava. Roku 1871 se Bavorsko stalo součástí monarchistické německé říše a z konce monarchie po první světové válce roku 1918 byl vyhlášen svobodný stát Bavorsko v rámci demokratické německé říše. Od roku 1949, tedy od konce druhé světové války, je Bavorsko jedna ze spolkových zemí Spolkové republiky Německo. Co znamená, že je Německo spolková republika? Celé Německo se řídí jednou ústavou, má prezidenta, kancléře a spolkový sněm neboli parlament. Moc je následně rozdělena mezi jednotlivé spolkové země, každá má svého ministrprezidenta, státní tajemníky a svůj zemský sněm, ve kterém si volí své vlastní zákony. Zemský sněm Bavorska se nachází právě v Mnichově. Samotný Mnichov se pyšní mnoha památkami. Hned za mnou se nachází novogotická radnice se zvonkohrou. Když půjdeme po pěší zóně, německy die Fußgängerzone, všimneme si gotické katedrály Frauenkirche. Dále uvidíme 3 galerie. Rozděleny jsou podle historických období na pinakotéku starou, novou a pinakotéku moderního umění. Vidět můžeme díla od známých malířů, jako je Albrecht Dürer, Vincent van Gogh nebo Pablo Picasso. Věděli jste, že se v Mnichově dá dokonce surfovat? Nedaleko v anglické zahradě se totiž nachází největší lokalita v Evropě pro surfování, a to na řece Eisbach. Ještě známější místo spojené se sportem je však olympijský park, der Olympiapark, který vznikl k příležitosti letních olympijských her v roce 1972. Nyní se stal místem k odpočinku, zejména na olympijské hoře, die Olympiaberg, nebo u vodních ploch. Kromě toho se zde konají sportovní akce a koncerty. Pro nadšence aut tu máme BMW. Tato bavorská automobilová společnost vyrábí 2,7 milionu aut ročně, což je skoro 3krát více než česká Škoda. V Mnichově navštívíme hned 2 místa spojená s touto značkou. Ve futuristické budově BMW světa se posadíme do nejnovějších modelů aut. Naopak v jeho muzeu ve tvoru motoru se seznámíme s její historií od roku 1916 po současnost s výstavou historických modelů aut. Fanoušci fotbalu jistě znají Allianz Arenu, fotbalový stadion s kapacitou přes 75 000 diváků. Působí zde světoznámý FC Bayern, který vyhrává ty nejtěžší zápasy ligy mistrů. Nachází se zde i muzeum tohoto fotbalového klubu. Vrcholem celého roku v Mnichově je bezespory Oktoberfest. Název nás ale může trochu oklamat, jelikož v překladu znamená říjnový festival, ale slaví se již v druhé polovině září. Tradici má od roku 1810 v Mnichově na Terezienwiese, kde se s 6 miliony návštěvníky ročně jedná o největší lidové slavnosti na světě. Zajímá vás, co za sukni tady na sobě vlastně mám? Je to tradiční kroj Die Tracht, zvaný Das Dirndl. Mají mnoho podob, ale základ se skládá ze sukně, blůzy a zástěry. Chlapci oproti tomu nosí Die Lederhosen, kalhoty z kůže, přičemž nejvzácnější jsou z té jelení. Hoši je dříve nosili na lovech a dívky se jimi pyšnily při svátečních dnech. Dnes se nosí právě převážně na Oktoberfestu. Ty pravé se dědí z generace na generaci a mají průměrně hodnotu 3000 eur,
což odpovídá 75 000 korunám. V obchodech po celém světě se již ale prodávají levnější varianty. Kromě nošení krojů je pro Oktoberfest typické jezení tradičních pokrmů a pití piva. To se čepuje do litrových sklenic, tupláků, německy das Maß, a některé šenkýřky dokáží nosit až 13 takovýchto sklenic najednou, které pak váží něco okolo 40 kg. Pivovarnictví v tomto regionu přispívá velkou částí k ekonomice, přičemž 600 bavorských pivovarů vyprodukuje 8370 litrů piva za rok. Pečivem typickým pro tento region je bavorský louhovaný preclík, neboli die Laugenbrezen. Ten, který známe dnes, vznikl úplnou náhodou. Jeden příběh praví, že v roce 1839 pekař jménem Anton Nepomuk Pfannenbrenner ponořil preclíky před pečením místo do cukrové vody do vody s louhem, tedy s hydroxidem sodným, což je nebezpečná chemická látka. Preclíkům ale nějak neškodí a naopak jim dodává křupavou krostičku. Od samotného Německa se Bavorsko liší nejen kulturou, ale především svým bavorským dialektem. Někdy jsou rozdíly patrné jen ve výslovnosti, jindy Bavoři používají úplně jiná slova. Tak například pamatujete si, jak jsem vás v úvodu pozdravila bavorským výrazem servus? To by bylo ve spisovně němčině hallo. Komu říkají něco norimberské procesy? Tyto první soudy s válečnými zločinci po druhé světové válce se konaly právě v Norimberku, kam se nyní přesuneme. Hrály významnou roli při vývoji lidského práva a zasadili se o to, aby zločiny proti lidskosti nezůstaly bez potrestání. Ve městě se nyní nachází tematické muzeum. Nadšenci výtvarného umění ocení muzeum renesančního malíře Albrechta Dürera nebo pouhou procházku po historickém centru města. Zde se nachází edománský a gotický norimberský hrad, který je součástí městského opevnění. Když se přesuneme do období Vánoc, můžeme v Norimberku navštívit světově známé vánoční trhy, der Christkindlmarkt, které patří také k těm nejstarším v Německu. K nabídce patří především klobása, die Bratwurst, svařené víno, der Glühwein a perník, der Lebkuchen, který má v Norimberku dlouhou tradici. Víte, že perníky z Norimberka byly kdysi dokonce cennější než zlato? Pokud si budete chtít objednat v němčině, bude se vám hodit následující jednoduchá fráze. Ich hätte gerne eine Bratwurst, která znamená, dal bych si klobásu. K prožití té pravé vánoční atmosféry přispívá i bohatý doprovodný kulturní program, během kterého si můžete poslechnout tradiční vánoční koledy. Bavorsko ale není jen o architektonických památkách a rozmanité kultuře. Rozléhají se zde i bavorské Alpy s více než 180 vrcholy přes 2000 metrů nad mořem. V létě nás Alpy lákají k turistice, v zimě k lyžování. Rozlehlé pastviny naopak podporují chov dobytka. K plánování tras a získávání potřebných informací je vhodné znát tzv. Alpský spolek, der Alpenverein, který podporuje horské sporty, chaty, ochranu přírody a stará se o 30 000 kilometrů cest. Na hranici Německa a Rakouska leží nejvyšší hora Německa Zugspitze v 2962 metrech nad mořem, na kterou se dá vyvést i lanovkou. V Alpách ještě chvíli zůstaneme. Nachází se zde i nádherný zámek Neuschwanstein, patřící k nejnavštěvovanějším zámkům Evropy. V roce 1869 byl vystavěn pro bavorského krále Ludvíka II. Jeho poloha na rozeklané skále 200 metrů nad údolím dodává skvělý výhled na Alpy. Jednoho dne navštívil i Walt Disney Neuschwanstein, který ho natolik ohromil, že se jim inspiroval pro logo svého filmového studia Disney. Naši cestu Bavorskem zakončíme zaslouženým odpočinkem u Bodamského jezera, der Bodensee, rozkládajícího se na 539 km² mezi Německem, Rakouskem a Švýcarskem. Z toho patří 18-kilometrový břeh Bavorsku. Zde se s vámi také rozloučím. Děkuji vám všem za pozornost a doufám, že jste se dozvěděli mnoho nového. Tak na viděnou v Bavorsku. Bis bald.